infarktový zápas, spousta věcí k probírání, pojďme postupně. Jak bylo složité zvednout se po tom, co jste ztráceli 0-2? Tak já jsem celou dobu věřil, že to točíme, nehráli jsme špatně a prostě od toho minulého zápasu, kdy jsme dokázali dávat góly, tak se nás to ještě trošku drželo na začátku, ale pak jsme to prolomili a pak jsem fakt věřil, že to otočíme a vyhrajeme. Co bylo důležitější, to, že jste rychle snížili, anebo to vyrovnání těsně před koncem první třetiny? Tak určitě oboje, tak ten gól byl hned vlastně to střídání na to snížení a pak gól do kabiny, tak to každý tým jako trošku zamrazí. Ono to taky vypadalo ve druhé třetině, do které jste velmi dobře vstoupili, měli jste tlak, ale nakonec jste ji prohráli, přestože jste ubránili i oslabení ve třech. Co probíhalo o druhé přestávce v kabině po tom, co jste v závěru třetiny inkasovali? Tak zase fakt jsme dneska si všichni věřili, že to otočíme a že prostě to dotáhneme domů, tu sérii ještě. A vlastně ta druhá třetina byla od nás dobrá, no. Prostě jedna chyba, takovej, pak vlastně to Hany vychytal, pak taková náhoda trošku, no škoda, ale prostě fakt jsme věřili a semkli jsme se a dotáhli jsme to. Pro tebe dneska levá tyčka příbramské branky hodně šťastná, u ní si svým způsobem vybojoval vyrovnání, které zařídil Tomáš Koblížek a na konci si u ní rozhodl. Věřil jsi si na to zakončení, že viděl jsi tam tu mezírku mezi bruslí a tyčkou? Jo, věřil, takhle jsem dal dva góly v Sokolově, ten golma vlastně čeká, že vystřelím, vyjede si proti mě a tam je vždycky taková mezírka, no. Poprvé to nevyšlo, dával to pak Tomáš a na podruhý jsem to mal štěstí já. Co se ti v tu chvíli honilo hlavou? Nějaká úplně tma, úplně jsem jenom měl někam, tam jsem upadl asi dvakrát a radost, no, jsem rád. Měl jsi nakročený k hat-triku, co se přihodilo, že jsi tu prázdnou branku netrefil? Nevím, no, byl jsem líný už bruslit, klukům se omlouvám, to jsem měl dát, nebo to nahrát, ale nevím, mohl jsem udělat ještě ten metr, ale já jsem nějak byl sebevědomý, že to prostě dám od té půlky, no. Co se dá očekávat od pátého zápasu? No, tak to si myslím, že už bude takový hodně bojovný, to už bude prostě hrát strašný maličkosti, kdo udělá první chybu a tak, ale bude to těžký a musíme se na to připravit a já věřím, že to zvládneme a půjdeme do semifinále.